zejména tedy tmavé barvy pleti, tam pronášel svoje jako motivační nebo takové jako kázání, výklad, řeč, někdy to spíš bylo jako proroctví. A ti lidé, kteří seděli a poslouchali, tak tím byli tak jako zaujati, že volali haleluja, anebo amen. A tam je prostě trapné, když tohle neděláte, jo? Když prostě sedíte a já jsem jako v první fázi vůbec jako netušila, kde jsem se to odsla a proč zrovna já tam mám